Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Smouky. No a uvidíme, co nám vyvěští kouř. Tak, chodilo mi spolu s vámi zapálit svíčku. Tak. A ještě si trošičku líp přiložím papír, jsem ho v rychlosti přeložil, ale ještě ho takhle srovnám. No a vy si zatím můžete myslet nad něčím přemýšlejte. Je to úplně jedno, mi přijde teď. Úplně jedno je, nad čím přemýšlíte. Jestli tady má být nějaký vzkaz pro vás, tak tu dneska bude. Nehledě na to, co se vám honí hlavou nebo ne. Něco ve smyslu náhodné věštby. Jo, chvilinku mi to asi dá, než to nanesu. Už jsem se lekl, že jsem zhasnul svíčku. Tak co se nám tam asi dneska zobrazí? Máte někdo nějaký nápad? Možná to byste si mohli zodpovědět, co se tam asi zobrazí. Zase jsem měl dojem, že to zhaslo. Asi bych si měl pořídit větší svíčku. No, ale tak co mi brání tady ještě chvilinku nanášet kouř, že? Tak a teď svíčka zhasla. Tak to není náhoda, dáme ji stranou. No a podíváme se na to. Takhle jsem to obrátil, takhle to bude. První, co mi bouchlo do očí, je postava na longboardu nebo snowboardu. Na snowboardu už asi těžko. A pak je tady postava, co je na míči. A pak je tady kriketová branka. A pak mi chodí i přihlížející diváci. Že ty přihlížející diváci jsou to buď, anebo je to kriketová branka. V každém případě jsou tu zobrazené nějaké tři sporty. A pak je velmi zvláštní sport, kterému nerozumím, a to je tady ten. Ale vím, že to je sport. Ale co je to za sport, to mi asi teprve. Petang. Že tady máme koule, které hází tou rukou tady. Petang a co ještě? Co tady ještě máme? Tady je něco si. Co si, to je možná ta kriketová koule, co proletěla tou brankou. Zajímavé je, že ta věžba je dneska dvoubarevná. Jestli to vidíte vy, asi byste měli. Obvykle ji máme v tomhle tom odstínu. Dneska tady máme hodně i přismahnutý papír. A zajímavé je, jak málo kouře se naneslo oproti jiným dílům. Vidíte, že se to nezdá jenom mně. Takže v podstatě jsou tady volnočasové aktivity a vlastně všechny jsou spojené s nějakým sportem. I když ten sport hourání se na míči, no, asi to je nějaký cvičení na míči. I když tohle to vypadá jak bosu míč, na kterém někdo se snaží udržet rovnováhu. Dobře, tak si to přetočíme. A podíváme se, co dál. Je tady plavání. Teď tady vidíme plavce ze spodu, pěkně plave kraula. Takže to jak asi to je, není Mezinárodní den sportu dneska, ani nevím. Co dál? Co já to ladím? Víte, co je zajímavé, že teď tady vnímám obecně málo obecenstva. Tak jak jsem tam ho na začátku viděl, tak teď mi přijde spíš, že to je jako, že člověk dělá něco pro svoji kondici. A nevím proč, teď ten člověk, co se houral na míči, se pro mě změnil v člověka, který se odráží od stěny, taky, že to je ten plavec, který plave s někým. Každý plave v jednom pruhu, ale tenhle ten jako kdyby měl kouly na noze. Jako kdyby ho něco zbrzďovalo.
A taky mi přijde, že oproti tomu druhému plavci on má jako ocasní ploutev. Asi se někdo navlíknul do kostýmu mořský víly. Možná proto je pomalejší, nebo má pocit té koule na noze. A pak tady je tady někdo, kdo se dívá na ty dva, jak plavou, ale dělá mu to vlastně jako radost, že přihlíží, že to není, že by... Je vidět, že se nechce zúčastnit, asi má nějaké své vlastní důvody, ale konec konců ho baví, jo, že sleduje ty dva, jak plavou. A pak tady vnímám ohňostroj rozprsknutý. Tak otočíme si to. Ženská, půvabná ženská postava, krásný křivky a zvedá míč. To je skoro jak nějaká cena, ne? Není nějaký křišťálový globus nebo není to nějaká filmová cena? Nějaká postava, co drží míč nad hlavou? Já si to teď nevybavu. Nebo možná není to symbol Karlových varů, že tam nějaká žena zvedá míč? Já teď vůbec nevím. Možná někdo plánuje jet letos na filmový festival do Karlových varů. Možná. Pak je tady mužská postava, stejně vysoká jako ta ženská, která se zaklání a k ní letí míč. Takže teď, když odhlédneme od Karlových varů, tak tato žena zvedá nějaký velmi těžký, velmi velký míč a hází ho na toho muže. A teď ten muž tady s hrůzou se zaklání, protože vidí, že k němu ten míč přilétá. A je tady hezká ta linie. Jako kdyby ten míč neměl padnout za tu linii. No nevím, co to je za sport. Možná to je americký fotbal. Ale já mu nerozumím. Ale možná tady je poselství pro někoho z Black Panthers v Praze. A že může hráč trénovat se svojí ženou třeba. Nevím. A pak tady vidím rybku na pružině, která se kýve sem, tam, sem, tam, sem, tam. Aha, a teď víc než rybka na pružině mi to připadá jako ruka tatéra, který něco tetuje. Možná tetuje něco pro nějaký pár, nějaký symbol. Hledá v něm nějakou rovnováhu. Tak a otočíme naposledy. Tady vidím psíka, ale zajímavý je, že psík, který má normálně dva oči, tak z jednoho oka je tady takové střívko a oko je na konci. Je na vodítku nebo je uvázaný někde. Nemůže se vymanit z nějaké pasti. Možná objevíte nějakýho pejska, který je týraný, nebo někde uvázaný ho najdete. Nebo mrtvýho pejska mi chodí říct, že najdete. Je to zajímavé, že to vůbec nemá souvislost s tím, o čem jsem mluvil předtím. Si to otočím. Ne, nemá. No, jo. A ještě mi chodí, když jsem to teď otočil na startovní pozici, že teď v tom vidím toho pejska a v tom pejskovi, jako kdyby lezly červy. Že vypadá skoro jako, že je živej. A pak si říkám, jestli ty lidi, kteří tady hrajou tu společenskou hru nebo ten sport, nenajdou nějakýho pejska. A jestli ten člověk, který tady tetuje, jestli jeho symbolem, který má vytetovat, nemá být nějaký pejsek. Možná zoufale jenom přemýšlí, co by bylo společné pro ty dva. Možná by to mohl být pejsek. Možná, že při vodním sportu někdo najde utopenýho pejska. Takže teď mi přijde, že všechno to, co jsme viděli, je navázáno na toho pejska.
A buď se vám ho podaří zachránit, nebo alespoň najít a tím někomu přinést úlevu z toho, že už konečně ví, jak to dopadlo s tím pejskem a že ho může třeba pohřbít. No, velmi zvláštní poselství dnes ve Smoky, no já se budu těšit příště.